To vlastně týden tréninku, tak jak ten týden bez reprezentantů probíhal? A tak bylo to trošku specifický, protože nás tady bylo málo a trénovali jsme asi v 10 lidech, takže to tím bylo trošku zvláštní, ale my jsme se snažili využít toho prostoru a připravit se na tu další část sezóny a myslím si, že jsme to odmakali a doufám, že to zúročíme v zápasech. Myslíte si, že to bylo pro vás dobré, že jste mohli vlastně týden jenom trénovat, nacvičovat, i když zase na jednu stranu v okleštěné sestavě? Tak určitě to přijde vhod, můžeme trošku víc se zaměřit na tu kondici a být víc času v posilovně, protože když ty zápasy jsou jeden za druhým, tak tam není tolik prostoru, takže v těchto souvislostech to určitě přišlo vhod. Vy osobně jste se vracel po zranění, přišlo i vám vhod, že jste mohli jako víc potrénovat právě po té další pauze? Na jednu stranu určitě, protože samozřejmě, jak jsem říkal, tak můžeme se zaměřit na nějaké specifické věci, na které mezi těma zápasama není čas. Na druhou stranu tím, že jsem nějakou dobu nehrál, asi 3 týdny, tak jsem měl hroznou radost, že jsem se do těch zápasů vrátil, takže už je to zase strašně dlouhý a hrozně se těším na další zápas.